odpadů tam, no. Tady jsme plastali včera. Pojďme. Říkáš, že my jsme včera byli, jo? Tady jo. Tady jo, tady to naše. Já jsem to říkal, ale vy jste snad dali. Řekl mě, furt jsem kořel tou. Tak jsem na něho zavolal. Hrozlovka! A jak se vám to tady páčí? No, páčí, my vzdáme. No a starosta to udělal dobré, nebo? No, super. A bude to zase volit příště? No, budeme. Hota nemá hasiče? No, taková velká vesnice nemá hasiče? No. Budeš topiť, áno, veľmi správne si povedal. Ale ja sa idem. A líbí se vám to tady, to setkání hod? Ano. Já to typu, že Petra typu ztrácel hodnotského zpravodaje. Můžeme to přihodit do milionu? Ale nevím, co to máme. Velký mazák, ty jo. Jenom se to zase.
It's my life. Takže teraz trošku budeme vzpomínat, trošku... Laj, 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 laj.